Ahoj, já vás vítám u nového podcastu o hodinkách. Já jsem Agáta z Hodinek 365, se mnou ve studiu já samozřejmě Eliška, ahoj. Šimon a taky Lukáš. Ahoj. Ahoj. No a je nový měsíc, takže my se budeme bavit o novinkách za uplynulý měsíc, tedy březen, říkám to správně, už březen, jo. Já si vždycky uvědomím, jak rychle ten čas letí, protože mám pocit, že jsme tady seděli úplně ve stejné sestavě tak před týdnem, ano, že to je víc jak měsíc. Tak jo, já to nebudu zdržovat, jenom teda ještě možná na začátek uvedu, že jsme si připravili takovou menší podrubriku, kterou necháme ale úplně na závěr, tak počkejte si na to. A já rovnou přidám slovo Elišce, Eli, vykopni, co tě zaujalo v minulém měsíci? Já to vykopnu tak, že vzhledem k tomu, že padají právě úplně rekordní teploty v měsíci dubnu, jsou je skoro 30 stupňů, začala bych to teda potápkama, protože já mám pocit, že už je pomalu léto, nevím jak vy, přátelé. A nejvíce z naší nabídky mě zaujaly ty Sosí Star 1000 z Powermatic 80 v krásných 40 mm konečně. Trošičku mi tou strukturou novou připomínají dvoutisícovky právě, na které si právě spousta pánů stěžovalo, že jsou příliš velké, měly 46 mm, tak právě ta 40 má podle mě ideální velikost. Tak, je tam jinak klasický Powermatic, voděodolnost jenom 300, jenom v uvozovkách, ale já si stejně myslím, že i ty dvoutisícovky si pánové neberou opravdu na potápění. Vzhledem k tomu, že ty sody taková mainstreamovější značka, kupují si je zákazníci, kteří se s nimi spíš chtějí pochlubit, než vyloženě potápět. Za mě jsou moc krásné. Tak, co tam máte u toho vy? Je teda jenom sranda, já mám kamaráda, který už asi po roku pořád říkal, že se nemůže dočkat na Seastary tisícovky v automatu, že v podstatě strašně chtěl tisícovky, nebyl automat, tak teď konečně může teda utratit svoje těžce vydělané peníze. Když jsme u těch potápek, možná ještě Mido Ocean Star zmíním, to jsou za mě krásné potápky, takový možná trošku retro design. Bez té datumovky by to bylo úplně symetrické, ale já si myslím, že to, jak vypadají, je celkem jako... Bavíme se o těch GMTčkách. Ano. Bavíme se o GMTčkách, ano. Tam je datumovka dává smysl. Já datumovku GMTček jako respektuju. Tam to podle mě smysl dává, ale ten design je nádherný. 35 700, nádherné hodinky za ty peníze. Myslím, že se nám tady jedny už snad myhly, ale že jsem neměl čas si je vychutnat, ale věřím, že jsou jako... že budou nádherné potom. Jinak k těm ty sotkám, o kterých jsi mluvil, dobrá zpráva je, že tvůj známý kamarád nebude muset utratit ani moc peněz, protože myslím, že vychází někde kolem 19 tisíc, nerad bych se mýlil, což je jako krásná cena. Mně se ty hodinky líbí neskutečně, ale nejsem schopen se přenést přes ten strojek, to by byla debata někdy na deal, ale jinak jako esteticky mě ty hodinky naplní všechny mé požadavky na krásné potápky. A to mě přivádí k doxám. Doxa představila teď model 200T, což jsou moc povedené potápky ve 39 s 2824, respektive s elitou 200, s cenovkou 1590 euro na kovotahu, na takovém krásném beads of rice, zrnkách rýže. Jsou krásné, jenom mi ta nabídka té doxy připadá hrozně monotónní. To jsou všecko divery a všecko je to žlutá, zelená, Tiffany, oranžová. Čus. To mě trošku mrzí, ale jinak jako krásné potápky. Já souhlasím. Jako zároveň jsou hodně rozpoznatelné ty doxy, ale souhlasím, že to je fakt jako monotónní nabídka. Já tam mám jednu takovou speciální limitku, kterou teda nebudeme mít v nabídce. Je to od Orisu. Jsou to jejich potápky ve spolupráci se společností i FL, je to správně očís, která vlastně maluje ty číselníky ručně, takovou zajímavou metodou pointillismu. Jsem se to učil někde na střední škole, ten styl. Tady Eliška je odborník na ty umělecké směry, tak možná se k tomu nějak jako vyjádří. Každopádně ten číselník je absolutně nádherný, je tam takový potápeč v hlubinách, mi to prostě připomíná klasické verneovky. Cena je teda 3490 euro, takže docela... vysoko, ale to ručně malované a naprosto unikátní, jedinečné. Myslím si, že to stojí jako za pozornost, pokud na ně někdo narazil nebo měl to štěstí a má je ve sbírce, tak určitě nám dejte vědět, budu moc ráda. Já tady přednášku z dějin umění teda dávat nebudu, já jenom musím říct, že ty hodinky jsou fakt krásné, taky jsem na ně koukala, takže rozhodně se podívejte. Tak a poslední potápky tady mám od Vulkine, Skin Diver Nautic v 38. V barvičkách je to teda dost podobné jako ty doxy, ale je na nich krásný taky právě ten retro design, vypouklé sklíčko, keramická luneta a moc krásný retro design. Uvnitř je klasická ETA 2824. Mm-hmm.
vlastně nic extra, ale moc krásné hodinky. Mm-hmm. Tak ty bych taky určitě doporučila na zkouknutí. Já ještě teda tam mám jedny divery a to jsou nové Citizen Series 8, které vycházejí v takovém novém provedení, které se mi nelíbí na rovinu. Nelíbí se mi proto, že je to hrozně skopírovaný design Royal Oaku Offshore Diver, to znamená vnitřní otočná luneta, takové dost masivní oktagonální pouzdro. Cenovka opět 1595 euro, je to z nějakého důvodu teď asi jako nejoblíbenější cenovka, protože já tady mám asi 4 hodinky za takovou cenu. Ach jo, no, trošku mě to mrzí. Říkám si, že Citizen na to, jak krásně vykopl loni se Series 8, který se dostal tady do Evropy, tak tohle je takové možná trošku laciné. Nevím, nejsem z nich úplně nadšený, myslím si, že Citizen by mohl předvést něco hezčího, ale věřím, že své zákazníky si to najde. Poslední věc jenom. Ještě teda... Už končí, že jo? Už budu muset jít za chvilku. Jenom bych rád zmínil ještě nové orlíky od Primu. Ty hodinky, co teda mi přišlo, že hodně lidí třeba u původních orlíků, ne teda u těch úplně původních, ale u té reedice, tak jim vadilo třeba lak-to-lak distance, že vlastně nožky byly moc dlouhé. Tady ty nové orlíky mají úplně nové pouzdro, vypadají, že by na tu ruku mohly přilehnout trošku lépe. Mm-hmm. Vypadá to fakt skvěle a obohacené o národní symboliku. Moc pěkné hodinky za mě, takže ještě to bych dodal. Já se teda omlouvám, já jsem kecala. Já jsem neměla poslední potávky, poslední mám až teď. Tak, poslední, které mě velmi zaujaly, možná se to by budou Šimony líbit, jsou Squale Master Titanium 120 ATM, které byly vydány k 65. výročí právě značky Squale. A jsou to taky první titanové hodinky od nich. Za mě moc krásné hodinky, nevím, jestli zkoukal, vím, že ty značce velmi fandíš. Fandím, tady ty mě zrovna nějak minuli, teda, tak to se potom budu muset ještě na ně podívat. A děkuju každopádně za tip. Já navážu s dovolením Lukáši na Primky, s mojí oblíbenou rubrikou Prim a Prim. A mám tady ještě jednu novinku z Nového Města, a to jsou konkrétně Prim Art limitovaná edice 2024, která je teda desetikusová, to buď to ve stříbrném provedení nerezové oceli, anebo potom případně ve variantě s takovými zlatými prvky. Má na číselníku takový pěkný motiv holubice s tou olivovou ratolestí, symbol míru. Musím říct, že jsem příjemně překvapený tím, že je to takové trošku opuštění té klasické tvorby v Novém Městě. Je to něco trošku neokoukaného. Novoměští si tam krásně vyhráli s technologií High Serum, kterou používají pro vykrývání číselníku, která je poměrně technologicky náročná. Je to spíše dámský model, ale věřím, že si najde nějakou svou klientelu. Jak říkám, je to něco trošku nového, něco, co nejsme úplně zvyklí vidět, proto já to kvituji, že to nejsou zase třeba další orlíky. Ačkoliv ty orlíky se mi moc líbí. A druhý prim, a to bych zmínil s Frýdku Místku, tedy MPM Quality. A tam na mě teď v poslední době vyskočili Lady Elegant Gold Diamond 2023. Ten název evokuje, že to vyšlo už asi někdy v loňském roce, ale já jsem to loni úplně jako odstínil, vůbec jsem si nevšiml, že takové hodinky vyšly. Stojí teda 130 tisíc, což je dost. To je víc než ta limitka z Nového Města. Mají na sobě diamanty a lunetu údajně teda ze zlata, ale proč o nich mluvím je to, že údajně používají Powermatic 80, což mě šokovalo. Používají teda tu levnější variantu s 23 kameny, což je takové smutnější, ale překvapilo mě, že ten strojek vůbec mají. A mě to nedalo, tak jsem jim na Facebook napsal komentář, zda tedy, já jsem předpokládal, že prostě kupují nějaké ty sotyle Locl za 15 tisíc a z něho ten strojek vymontují a dají to do hodinek za 150 tisíc nebo 130 tisíc, ale tedy bylo mi tam odpovězeno přímo výrobcem, že údajně to berou přímo od výrobce, to znamená přímo od Ety, což je šokující. Mm-hmm. Je to zvláštní, moc se mi tomu nechce věřit, ale pokud to tvrdí, tak asi ví, proč to tvrdí, protože nevím o žádné jiné firmě, které by se tohle povedlo. Takže proto je zmiňuji, protože mi to připadá velice zajímavé, ale cenovka 130 tisíc, to už je dost peněz. To teda. To určitě. Ani ty diamanty to možná úplně tak. Ale jo, jako každopádně hodně zajímavý jako point, že se to všimlo
taky jsem to nějak úplně jako minula, musím teda říct. Já se přesunu ještě jednou k midu, které už tady zazněly, k jejich absolutně superové limitce TV Big Date, kterou nazvali i velmi jako kreativně jako S01, E01, jako season 01, epizoda 01, protože na tom číselníku je motiv staré televize, takové, když prostě není signál, tak jak tam běhaly ty barvičky, pokud si... Monoskop. No, pokud se to ještě vybavujete. Jsou taková mladá parta, tak nevím, jestli... každopádně je to velmi jako kreativně pojaté, vůbec celkově se s tím jako fakt vyhráli, že to mohli dělat velmi jednoduše, prostě dát tam jenom nějaké jako barvy v těch odstínech, a oni se vyhráli i s tou jako 3D strukturou. Je to limitka 999 kusů, myslím, a pokud vím, tak je jako fakt vyprodaná. Myslím si, že už jako do České nedorazí snad jako ani jeden kus. Je to hrozná škoda, my jsme teda měli tady dva kusy a byly prakticky jako hned pryč. Takže, ale každopádně ten model je samozřejmě ve stále kolekci, ale tady ta limitka teda bohužel ne. Ale i tak doporučuji, tak pro zajímavost kouknout, případně na nějakém sekundárním trhu zakoupit, protože myslím, že mi to jako udělalo fakt jako krásný model, jsem z něho fakt nadšená. Za mě to je naprostá bomba, já jsem z něho taky nadšená. Jsou to asi nejzábavnější a nejkreativnější hodinky od Mida. Když ještě teda mohla bych počítat ty retro decompression, které jsou inspirované tím designem ze 70. let barevným, ale tady toto je podle mě naprosto jedinečné, unikátní. A ještě teda doplním, že k tomu jsou i další náhradní řemínky, barevné, velmi barevné, a těm hodinkám to dodává úplně jako úplně zase jinou šťávu. Fakt jako musím říct, že tady designéři udělali fakt dobrou práci. Mě by docela zajímalo, jestli vzhledem k tomu, že pojmenování, to znamená Series 1, Episode 1, jestli to znamená, že přijde jako Epizoda 2, nebo dokonce Série 2, jestli to třeba začne objevovat i v nějakých jiných hodinkách, ale k ničemu se to nehodí tak krásně, jak právě tady k těm midům. Jinak pokud byste po takových hodinkách s tím monoskopem toužili a zjistili byste, že mida jsou třeba mimo váš budget, tak vím, že už asi 100 let je vyrábí čínský Seagull, takové dost podobné, právě taky hranaté, ale samozřejmě kvalitativně se to nedá vůbec srovnávat, ale ty mida byly fakt nádherné. Vůbec mě nepřekvapuje, že se po nich zaprášilo, a gratulujeme šťastným majitelům, kterým se podařilo to během těch pár hodin ulovit. K těm televizím ještě tam je strašně zajímavé, že jak ten číselník je vlastně 3D struktura, tak ono to, možná to vypadá jako, že to je jenom nějaká taková jako věc navíc, která nemá žádnou funkci, ale ty hodinky z dálky vypadají díky té 3D struktuře, a jak se tam na ní vlastně láme světlo, tak to působí skoro jako kdyby měl člověk chytré hodinky na sobě a na displeji měl tu zhrnutou televizi, jo? Že to nevypadá vůbec jako nějaká jako analogová věc, ale působí to fakt až skoro jako digitálně, jo? Takže má to svůj účel a je to fakt jako vychytané, takže to mě zaujalo, když jsem se na ně díval. A jinak super hodinky, takže. Tak, je tam pak ještě jednu takovou úplně perličku od značky, kterou musím říct, že jsem nějak úplně asi jako minula předtím, je to Bucci Pari. Jsem to čtu správně. Každopádně to velmi nová francouzská značka, kterou založila francouzka. Jméno si ani netroufám přečíst, ale příjmení aspoň Baraket. A spojila tady v té značce svoje dvě velké vášně, právě hodinky a poezii. Myslím si, že ji založila snad i loni nebo předloni. Fakt jako velmi krátce. A teď přichází s dalším modelem ve spolupráci Second Second, umělcem taky francouzským. A mě to zajímalo právě, protože jsme o něm minule mluvili ve spojitosti s jinou značkou Frederic Constant. A tady právě se rozhodli spojit síly a přišli právě s krásným modelem, kdy ten číselník má takovou strukturu právě, řekla bych, jako papíru, a je na tom taková jako kaňka, jak kdyby se řízli prostě o papír a z toho tekl ten inkoust. A samozřejmě ten umělec tam zase dal trošku to svoje, má na dýnku vlastně nějaké svoji definici poezie, se kterou můžete a nemusíte souhlasit. A zajímavé je třeba, že i ty hodinky se dodávají v krabičce, která má připomínat knihu. A vlastně ta autorka říká, že jako její představa je, že si tu krabičku založíte do svojí knihovničky. Takže celé je to prostě tak koncepčně velmi zajímavě pojaté. Hodinky jsou, myslím si, velmi jako povedené, velmi jednoduché, designově krásně zpracované. Takže doporučuji na to kouknout. Je to, myslím si, taková spíš asi úplně ne zrovna mainstreamová záležitost, ale možná tím spíš. A možná bych zmínil, barva číselníku, pokud se nemýlím, je taková lososová, že jo? Je taková. Jsme úplná baba Vanga, kam se hrabe. Jak jsme říkali, to je podle mě trend letošního roku. Jolandy. A vlastně na to s tím souvisí i teďka nové Tudory, Black Bay Chrona.
které vyšly ve spolupráci s Miami Football Club, což je fotbalový klub z Miami, překvapivě, ale spíš překvapivě, že to je skutečně fotbalový, to znamená takového toho evropského fotbalu, ne amerického fotbalu. Jsou růžové, mně se nelíbí. Taky. A je to nějaká hrozně jako super special limitka. Všichni z ní byli úplně odvaření na internetu, ale mně se nelíbí teda vůbec. Přijde takový jako návrat nebo pozdní návrat ještě k Barbie. K Barbie. Yeah. Takový opozdílý vyloženě, jakože trošku to nějak nestihli, tu volnu. Já si myslím, že už to nedoženou tady těma hodinkama. Jak on je na sobě měl David Beckham, mám pocit, že byl s nimi spatřen. Ano. Podobně jako Daniel Craig s blými Speedmastery. On je tam točí, myslím, pro mě jenom nějaké propojení mezi Davidem Beckhamem a tím Miami, FC Miami. Určitě. Takže nevím, jestli to vlastní, nebo co on tam provozuje. Já osobně to nechci odsuzovat, nebo tak, jako já bych ty hodinky asi neocenil, ale myslím, že pro někoho, kdo to dokáže, jako, tak asi jako není co namítat, ale... Osobně jako. Jo, není to naše gusta. Přesně tak. Jestli teda můžu navázat rovnou na tebe s další francouzskou lahůdkou. Jsou to Space One Tellurium, takový unikátní počin z pera nezávislého geniálního hodináře Theo Auferita, které zobrazují vlastně rotaci planet. Oni jsou udělané podle takového velmi složitého mechanismu, který zobrazuje postavení planet, Země, Měsíce, Slunce. A rozhodli se to právě přenést přímo do hodinek. Ty hodinky mají 50 mm, tlusté jsou 16, takže je to poměrně velký kousek, ale na to, jaký přístroj to je, je to krása, mají unikátní design a pouzdro připomíná vlastně takový modul vesmírný. A číselník je udělaný z třpitivého avanturínu, takže to je naprostá náhrada. Můj oblíbený materiál ze všech. Jako. Já mám doma všechno z avanturínu, jako poličky, skříně. Jo, ještě jo. Vedle té galvanoplastiky, co mám vlastně naproti, tak. Jo. Samozřejmě. Tak. No. Tak tím doporučuji se minimálně podívat, to je opravdu zajímavá záležitost. Zní to zajímavě, když jsme u těch zajímavých nebo možná jako nějakých odlišných hodinek. Viděl jsem nové Bulgari Octofinissimo Sketch. To jsou hodinky, které mě teda zaujaly na první pohled. Představte si normální Octofinissimo, s tím, že ale číselník je v podstatě sketch toho, co je pod číselníkem, čili sketch trojku. Vypadá to strašně vtipně hravě, takže to mě zaujalo. Je to podle mě super, protože na těch hodinkách ta druhá strana je... skoro stejně krásná jako ta čelní. Z té čelní strany je prostě jednoduchý, dvě ručky mimo středka, geniální, ale z druhé strany, když to otočíte, tak vidíte tu geniální technologii toho strojku, který je, jehož základna je prostě součástí toho samotného pouzdra, takže je úžasné, že člověk vlastně i teď z té čelní strany má možnost vidět tu krásu, která se skrývá z té druhé, a jak říkáš, že to je jako luxusně hravé. A jo, souhlas. Boží hodinky. Jsou velké, bohužel, ale... Kolik mají? To má 40 na 40, ale je to čtverec. Čtverce jsou vždycky problematické. A ještě oni tím, jak jsou dost tenké, tak se vlastně vůbec jako nezatáčejí v nožkách, ale je to fakt taková deska. Takže zkoušel jsem, ale... Hvězdy nám nepřáli. Hvězdy mě minimálně nepřáli, ty máš, jak říkáš, univerzální zápěstí, čili možná na tebe. Musím to vyzkoušet, uvidíme. Ještě se vrátím v krátkosti k Citizenu, abychom se vrátili do Japonska a nahrál bych tím Agát potom ještě na jedny hodinky. Konkrétně Citizen letos slaví 100 let hodinařiny a představili 100 kusovou limitovanou edici kapesních hodinek a s ručním nátahem cenovka 9000 euro, což je dost, ale je to něco zase neokoukaného a kdo ví, jestli třeba kapesní hodinky taky nejsou nový nějaký trend, který se vrací. Ale asi spíš ne. Já bych chtěla mít kapesné hodinky. Vynosila vestičku a vždycky si je vytáhla s tím kapsičkem. To přijde hrozně cool. Já budu doufat, že tento trend nastane. Teda. A tak můžeme ho zavést třeba. První vaštovky. No, jste kapesní hodinky. A já myslím, že ty jsi mi asi nahrával na nové Seika. Já jsem ti nahrával na nové Seika. Děkuju. Samozřejmě Seiko 5 SNX série. Konečně v trošku menším provedení. Konkrétně, ať jsem... přesná, tak je to 37,4 mm v průměru, 12,5 na výšku a 44,7 od nožky k nožce. Takže velmi nositelné hodinky právě pro méně šťastné majitele menších zápěstí. Jsou teda zatím v základních třech barvičkách, modrá, černá a taková šampaňská. Světlá šampaň.
Děkuju, ty rozeznávám jenom pár barev, tak pro mě je to vždycky snaží jenom 4 barvy, že to víme. Pro mě je to vždycky takový jako problém. Každopádně je to samozřejmě, prý je to teda takový jako podsta těm úplně prvotním starým modelům. Jo, už vidím Šimona s Lukášem, že chtějí na to reagovat, ale já to tady jako dokončím svoji myšlenku, teda podstatě klasickým modelům, které, jestli si vzpomínáte, oni fakt stály třeba nevím, 3,5 prostě na krámě. Byl tam starý strojek, ale to zpracování bylo jako popravdě strašné, to fakt jako byly takové ty kováky prostě úplně chrastící, ten náramek byl příšerný a celkově jako, byl to základní prostě fakt jako úvod do Seika. A teďkom je tohle nový úvod do Seika a myslím si, že to dává smysl, to zpracování teda má být fakt jako poznatelně lepší, my jsme ještě neměli na ruce, měli by dorazit květen červen, ale myslím si, že ta cenovka bude jako ospravedlnitelná, mělo by to být nějakých 10,5. Tak, teď si do toho kluci puste. Já nechám Luky tebe reagovat, protože vím, že tobě to vzbuzuje silné emoce. Silné to tak, jako, jsem takový jako napůl prostě, mám hodně smíšené pocity, jo, dejme tomu. Mně se líbí ta předchozí generace těch SNX-ek, strašně bych je chtěl za tyhle ty peníze s tím, co je uvnitř. Jo, nevím, jak bude třeba působit ten náramek. Doufám, že to nebude to samé, co teda bylo u té původní generace, což si myslím, že teda ne, podle toho, co jsme slyšeli. Každopádně ty hodinky jsou super za mě, ale to je trošku disgrace tomu dědictví původních SNX. V jakém smyslu, nebo proč to nechceš? Myslím si, že jako, když se řekne jako vstupní možnost nebo budget jako hodinky, tak jako hodinky za 10,5 s R35 si úplně, jako nevím, přijde mi to takové jako smutné možná trošku. Mně se třeba hrozně líbí takovéhle jako, zase občas řešíme ty auta tady nově v podcastu, tak třeba existuje taková komunita, která dělá takové restomody, že prostě koupí staré auto a nacpou do něho jako nové součástky a udělají z toho fakt jako super nové auto, ale v té staré skořápce, že to vypadá jako retro. Mně by se líbilo, kdyby tohle se jako udělalo s tímhle modelem a ono to de facto udělalo, ale udělalo to v mých očích na 80%. Kdyby to mělo safír a stalo to třeba klidně o 2000 víc, tak to jsou geniální hodinky. Tak jsou to úplně jako jedny z nejlepších Seik v jejich současném portfoliu. Protože fakt ty hodinky mají ten potenciál, mají tu krásnou historii, jenom je tam ten hardlex, který mi tam prostě trošku vadí. Těším se na ně, jak budou vypadat v reálu, věřím, že budou vypadat fakt pěkně. Kdyby měli safír, jsou to úplně za mě jako topky. Velikost super, všecko hraje tam. Ale bavíme se o Seiko pětkách a tam prostě s tím hardlexem. Já vím. No. Musíš se buď naučit žít, anebo si ho potom jako vyměnit. No, tam, bohužel myslím, ta filozofie tam docela jako jasná. Já si myslím, že to je ale asi takový bod, který dostává nejvíc kritiky. Jo. V rámci toho Seiko pětek, tak prostě hardlex za ty peníze, jo, to už je takové, jako, že člověk potom kouká, jo, místo pětek Kamasu a tak dál. Jo, ale a jako, řekněme si upřímně, Seiko by to zvládlo. Proba Seiko vyrábí Skel jako Quanta, jeden z největších výrobců snad Skel, vím, že i pro mobilní telefony vyrábí a podobně. Myslím si, že jako pro ně není problém tam to nacpat, ale chápu, že chtějí prostě odlišit tu základní kolekci o toho zbytku, která ten Zafír už teda má většinou. Tak v tom případě bych argumentovala s tou cenou. No, jo. A tak myslím, třeba že pardon. Třeba přijde zase nějaká jako King verze, stejně jako ve zbytku nabídky, která by mohla mít ten Zafír, a já bych byl nadšený. A klidně je dražší. Ale líbí se mi velice moc, že Seiko se snaží s těma dle hodinkama cílit tam takovou tu EDC komunitu, takový ti jako everyday carry lidi, co nosí švýcarské nože a jedno s druhým. A protože myslím si, že i pro tuhle skupinu lidí ty staré SNX byly takové go-to hodinky, které si dost často kupovali, a myslím si, že je to pro Seiko hodně dobrá cílová skupina, takový jako vlastně ne úplně hodinkáři, ale lidi, kteří mají zájem o to, co vlastně na té ruce nosí. Takže myslím si, že tohle by mala být pro ně jako trefa do černého. Uvidíme, no, já se na ně počkám naživo, ale myslím si, že to rozhodně něco, co v pětkách chybělo. Takže uvidíme. Já tady mám potom ještě jednu takovou věc, když jsme se bavili o zábavných hodinkách, tak myslím, že to tam má na seznamu snad z vás úplně každý. Moonswatche se Snoopym byly nejdřív bílé, teď jsou v černé verzi. Myslím, že v prodeji ta černá verze ode dneška, my natáčíme dneska 8. A myslím, že ode dneška jsou teda v prodeji, nevím, jestli se na to zase stály řady, nějak jsem to minula, nevím, jestli jste si všimli nějakých
řád a tak. Ale já už to nějak potlačuji. Přesně tak, jo, jo. To je třeba takové to zhlcení reklamu, jak člověk občas je začíná vytěsňovat ze svého okolí reklamu, když je kolem spousta reklamy, tak jsem tak nějak začal ze svého života vytěsňovat moc oče. Každopádně mě se prostě líbí ten detail se snupem, já mám prostě proto takovou slabost. Já jenom ti udělám tobě, Agáta, takovou reklamu. Agáta napsala krásný článek asi před 2-3 lety právě o spojení Snoopyho s hodinkama. Dáme ho do popisku, určitě ho doporučuji přečíst. Děkuji, děkuji, Eli. No a tehdy jsem se vlastně zamilovala do Snoopyho. Já jsem ho tak do té doby jako moc, jako prostě nějaký pejsek z nějakého seriálu nebo něco, ale od té doby prostě nedám dopustit na Snoopyho. Mám i hodinky už se Snoopym teda od Timexu, ale jako dost možná i uvažuju tedy nad těma svočkama, popravdě bych řekla. Tyhle jsou asi nejzabavnější že jo. Z celé té série. Ten Snoopy tomu prostě dodává. To přesně, co mi chybělo předtím. Když jsem četl komentáře, tak právě k těm bílým lidi psali, celou dobu ignoruju Moonswatche, prostě nelíbí se mi to, tyhle se koupím, tyhle jsou nejlepší. Teď k těm černým píšou zase, no tak možná si koupím i tyhle, jo, je to dobrý move. Mi se možná líbí, že vyšly vlastně Speedmastery Dark Side of the Moon v černé barvě, teď vyšly ty černé a vyšly vlastně Moonswatche Professional s bílým číselníkem. A teď vyšly zase bílé Moonswatche. Takže se mi líbí, že pokud by člověk teoreticky chtěl vyzkoušet, jak by se mu třeba nosili ty profesionály. Okay, tak může si to zkusit, no, aspoň co se týká té barvy. Já nevím, já jako za nedlouho pojedu na takový výlet a zrovna v té destinaci bude Swatch obchod, čili uvidíme, třeba si něco dovezu. A tak uvidím. Takže se pak pochlubíš. A když už jsme u těch výletů, tak já bych možná teď měla jenom takovou poslední moji odbočku. Myslím si, že teďkom zrovna celý hodinářský svět nemluví o ničem jiném než o nadcházející výstavě Watches and Wonders, který vlastně začíná pro novináře, ano, ne pro veřejnost, ale pro novináře teďkom v úterý, nicméně pro veřejnost je to až od soboty a my tam poprvé letos jedeme se podívat. Jsem to hrozně zvědavá, je to vlastně největší výstava na světě o hodinkách. Tak budeme rádi, když nás budete sledovat i na našem Instagramu, kde budeme přidávat i nějaké naše postřehy, co nás zaujme a určitě pak vyjde i nějaký podcast, co nás nejvíce zaujalo na tady té výstavě a pokud tam třeba náhodou taky plánujete se jít podívat, tak když tak nás tam potkáte, budeme rádi, když nás oslovíte. Ideálně česky. Ideálně česky, prosím. Tak to je taková odbočka. Já tady mám poslední hodinky, jestli dovolíte. A to jsou Mondény, moje značka, kterou mám rád, sedu ji tak jako bokem, možná se tam jednou k ním taky jako doberu, k tomu, že bych si je koupil. Zaujaly mě tam dvě věci. První je nové hodinky v kolekci Neo, které jsou chronografy, ale stále drží takový tu původní estetiku těch nádražních hodin. A co mě překvapilo na tom webu ještě možná o poznání více, je fakt, že všechny ty stenové kolekce Stop to Go, o kterých jsme mluvili někdy na konci loňského roku, jsou už dneska vyprodané, že se jak už nedají sehnat, tak jenom taková rychlá poznámka na závěr. Uvidíme, co a jak. Za mě všechno. Za mě taky. Přátelé. Tak pojďme na tu naši novou podrubriku. My bychom rádi občas reagovali na některé vaše komentáře, kterých si mimochodem fakt moc vážíme a dává nám to takovou jako energii do další práce. No, občas jsou možná i trošku jako kritické, ale to k tomu patří, i za to moc děkujeme. A rozhodli jsme se vybrat pár komentářů, které nás zaujaly za ten poslední měsíc. A buď se k ním třeba nějak jako vyjádřit, a nebo prostě jenom změnit jim tak jako for fun. A já teda rovnou začnu komentářem od Petra Vyhnálka, který nám u videa Kam kráčíš Seiko napsal, škoda, že všechny Seiko 5 jsou dnes monstra typu potápky a decentní a pohodlné hodinky velikostí 36 až 37 již nejsou k máni jako dříve. Tak já myslím, že dnešním podcastem jsme odpověděli, že právě teď Seiko přišlo s 37, takže doporučuji na ně kouknout nebo si počkat. A pak tam mám zajímavý komentář a možná dotaz tady na kluky od komentujícího 2GV1096, tak, který nám... Jméno. Ano, zvučné jméno. Zajímalo by mě, jak se podepisuje.
který nám u videa Invicta Pro Diver napsal: ahojte, už delší dobu se mi páčí, napsal slovensky, a to budu zkoušet překládat do češtiny. Takže ahojte, už delší dobu se mi líbí tyto hodinky, tedy Invicta Pro Diver v automatu, a taky se mi líbí Seiko 5 SNX S79. Hledám takové každodenní automaty jako alternativu k mým automatickým PRX. Dokázali byste mi poradit, do kterých z nich jít? Kluci, tak co byste doporučili? Seiko. Já bych šel taky do Seika. Obojí je vlastně Seiko. Že? Obojí je Seiko, jenom jedno je podle mě ještě 7S-kový kalibr, ano. Pokud jsou to ty SNX-a. Ano, ty a ProDivery už mají 4R-ko, respektive NH35. Nebo ne, 35 to jo, je. Jo, mají datumovku. Ano, jo, jo. A jo, asi bych šel klidně do těch ProDiverů nebo do nějakých klasických pětek Hardlexem, proč ne? Ale do těch SNX asi ne, fakt to už je ukončený model, tam už se to bude těžko schánět a není tam hacking, není tam ruční nátah. Tak, tady otázka. Amatéra, to napsal sám komentující Josef Rupert, je to dotaz na hodinky, jak jsou na tom s výřivkou, jestli byste doporučili nějaké hodinky do výřivky, konkrétně nám to napsal u videa Top 6 každodenní hodinky. A co si myslíte vy, patří hodinky do výřivky nebo ne, a pokud tak které? Já si myslím, že k vodě nepatří žádné hodinky. Já jsem, ano, opravdu, já jsem hejter a já i při umývání na robí si sundávám všechny potápky s 200-metrovou voděodolností. Ne, já nejsem fanoušek asi hodinek u vody, obzvlášť u nějaké teplé a výřivé vody, protože za prvé tlak té vody, za druhé teplota té vody, která může mít nějaký vliv na nějakou roztaženost a smršťování toho těsnění, takže já bych si tam troufl s G-Shockama tak maximálně, ale i tam bych byl asi opatrný. Ne, je to takové hrozně, já bych na to rád odpověděl, tak jako tohle jsou hodinky, které si kupte a bude to super, ale fakt tam je tolik proměnných, že nejsem schopen na to jasně říct, jo, tohle budou hodinky, se kterými se nemusíte bát. Je tam spousta proměnných. Zemí ta teplota může potom ovlivnit i tu přesnost těch hodinek. A samozřejmě i přesnost. Třeba mechaniky, nebo baterkovým hodinkám zase přímo té baterii, změny velké výkyvy teplot podle mě vůbec nesvědčí. Takže já si myslím, že ani nenajdete nějakého výrobce, který by fakt jako doporučil jít s těma hodinkama přímo do výřivky, takže to spíš jako na každém člověku, jak s těma hodinkama bude zacházet, ale samozřejmě potom, když už teda nutně, tak určitě vysoká vodolnost, šroubovací komponenty, ale taky to asi nedoporučíme tak zase. Já mám teda zafixováno, že největší zabiják je pára, jo, u té vlastně horké vody. Většinou lidem říkám, že když se jdou sprchovat, byť by si ty hodinky nebrali do sprchy a nechali si je jenom v té stejné místnosti, tak radši nechali jiné, protože pára prostě časem se dostane přes všechno, takže tak. Hodinky to asi přežijou párkrát, ale riskovat to nechci. Pak tam mám ještě takový dáreček pro jednoho komentujícího, který je to Michal Kovář, přezdívka MIK0CZ, který nám přidal k videu Top 6 každodenních. Zajímavý svůj výběr i s komentářem, byl to velmi jako konstruktivní komentář, tak Michalovi se dovolíme poslat naši oblíbenou stálici F91, tak nám potom napište do e-mailu, který najdete v komentářích, ať vás můžeme odměnit. Tak a pak tam úplně nakonec takový vtipný komentář, nebo mi to přišlo vtipné, protože SORIMR.cz mimochodem přezdívka z mého oblíbeného seriálu, napsal: na každodenní nošení jsou dobré jakékoliv, v závorce čtí Casio hodinky do 3000, cokoliv dražšího ve mně vyvolává door frame phobii, což asi nebude z dlouhodobého hlediska zdravé. A komentující Jan Beneš na to reagoval: takhle jsem trefil kaky Hamiltonky Murphy o hapku, když jsem šel po chodníku, ani na týden staré. Ty jsou ty PRS mám trefené na úplně stejném místě, jako bych si je blbec podepisoval. Tak Honzovi Benešovi posíláme taky F91 jako takovou menší náplast za odřeniny jeho hodinek. A děkujeme za fajn komentáře. Ale zrovna ty 91 to určitě přežijou a budou i za x let vypadat úplně jako nové. Tomu se říká Murphyho zákon, takže určitě. Já jsem vybrala komentáře jeden takový
spíše pochvalný. Ať to máme něco, ať to máme něco tak jako nejenom dotazy. A co mě spíš i pobavilo, týkalo se to našeho aprílového videa, které točíme s Agát každým rokem. Se přiznám, že to je můj nejoblíbenější formát, protože se můžeme pěkně vyřádit. A Sigi ACS nám napsal: koukám na to 6.4. ráno a byly mi podezřelí ty AI vygenerované obrázky. V půlce videa startuju Google, abych zjistil víc. A až pak mi to došlo, kdy to video vyšlo. Dobrá práce. Děkujeme. Přesně kvůli tomu jsme to točili. To byl účel, ano. To byl účel, udělala nám to velkou radost. Ještě takový jako, zajímavý detail, my jsme totiž točili tady to video s tématikou písku a prostě hodinky na písek. Asi dva dny předtím, než to mělo vyjít, mi Eliška píše, že jsme se docela trefili, protože zrovna začal ten písek za Sahary všude poletovat, takže fakt jsme letos vybrali dobré téma. Byli jsme Jolandy. Nostradamové. Tak, potom mám takový možná ještě usměvný komentář pro Šimona. Ano, děkuji. Týká se to Primek, kde Šimon zuřivě obhajoval, že má rád tu nostalgii a podobně. A komentář zněl: nechci se vás dotknout, ale z vašich videí se zdá, že jste docela mladá parta. Tak by mě zajímalo, v čem můžete být tak nostalgičtí a sentimentální při vzpomínkách na rok 2005. Přesně tak. Totiž tam by to chtělo možná ten kontext toho předchozího komentáře, ano. Protože tam nám někdo psal, že prostě není fanoušek novoměstské tvorby a té falešné nostalgie. Myslím, že tam použil formulaci falešná nostalgie a já jsem tam právě na to odepisoval, že to chápu, ale že já jsem nostalgický rád a že jsem rád i falešně nostalgický. A na to on právě napsal to, na co já můžu jako vzpomínat si na rok 2005. A na ten vzpomínám teda v dobrém, to byl dobrý rok. To byl super rok. Byl super rok, no. Jo. Pamatuju si naprosto přesně. No. Živé obrazy vidím úplně. Jo. Já teda ještě taková, to je možná spíš celková rubrika komentářů, myslím, že se to objevilo právě i pod naším posledním videem, kde nám nějaký komentující psal, když jsme mluvili o Longinech, že to nenašel u nás na webu, tak jenom takové možná pro objasnění, že u těch videí, o těch novinkách mluvíme většinou, nebo dost často i o značkách, které sami jako nenabízíme jako e-shop, čili dost možná ty hodinky, o kterých jsme tady mluvili, na našem e-shopu nenajdete, ale spoustu jich tam taky najdete. Přesně to je tak. Tak jo, já mám teda odpověď pro komentujícího jménem Kamil. A Kamil se ptal pod videem top každodenní hodinky, kde si žene, nebo kde se dají koupit hodinky Vostok. On sám našel jenom značku Vostok Europe. Vostok Europe nejsou Rusové, to jsou nějací, teď nevím, jestli Litevci nebo... Jo, Litevci nebo Estonci. Něco takového. Já teda ty hodinky jsem kupoval a dlouho jsem hledal, protože bylo to celkem složité najít nějakou jako legitimní stránku. Zaprvé jsou to ruské hodinky, takže už to samo o sobě jako... Ale dopátral jsem se k tomu, že přímo z té továrny potom ty hodinky jdou do toho obchodu, který to distribuje dál a ten se jmenuje a má svou stránku meranom.com. To za mě je jediný legitimní zdroj. Ono potom je nějaká stránka Vostok Watches ještě. Nemám s tím zkušenosti, vypadá to jako v pohodě, ale za mě meranom.com, tam se dají koupit Vostoky za příjemnou cenu. A vím, že to dojde. Člověk si bude muset počkat, ale dojde to. Super. Já myslím, že jako úvodní taková naše rubrika by to stačilo. My budeme rádi, když nám do komentářů dáte vědět, jestli vás tady ta podrubrika o komentářích bavila nebo ne. A když tak v ní rádi budeme pokračovat a reagovat i na vaše třeba dotazy, komentáře a podobně. Samozřejmě jak se snažíme teda reagovat i přímo v komentářích, ale samozřejmě ne vždycky všechno stíháme a vždycky si třeba občas něčeho třeba nevšimneme nebo tak. No a samozřejmě nesmíme zapomenout na naši další poslední závěrečnou rubriku a to je, co máme zrovna dneska na zápěstí. Já mám dneska Orient Bambina, dala se mi na takový nový zkušební řemínek od Ricarda a zatím se mi nosí velmi, velmi dobře. Myslím, že to tím hodinkám zase dodalo úplně takový jiný šmanc. Ježko, co ty? Tady pěkně. Já mám dneska svočky, které vznikly ve spolupráci s francouzskou galerií Centre Pompidou. A jsou udělané podle obrazu Roberta Delaunaye Kolotoč. Tak. Já mám dneska primky, mám na sobě model Prim Tabula. Je to moje kořist z Prahy, kde jsme dávno byli, tak jsme obcházeli spoustu bazarů, tak našel jsem tam tyhle ty primky. Jsou úplně jednoduché, mají velké čísla, připomínají mi Timex Easy Reader. A za mě jako moje oblíbené hodinky. Tak. A na původním řemínku ještě. To na je původním jako... řemínku, takže... To je perfektní. Ještě ti nevlezla z toho ruka, jo? Ne. Měl jsem je zatím jenom dvakrát, tak musíme jenom zatím počkat. A já mám moje nejmilovanější Casiotrony vymodlané,
taková digitální klasika. Diváci, moc děkujeme za sledování, budeme rádi, když se s námi dole v komentářích podělíte o to, co vás za poslední měsíc nejvíc zaujalo, případně třeba jak se těšíte na Watches & Wonders, co si myslíte, že značky v tom dalším měsíci představí. My se na vás budeme těšit u dalšího videa o hodinkách a nezapomeňte, že ten správný čas je teď.